Hej, čau, já jsem Mošna, vítám vás u dnešního Pet Simulator 99 videa. Ano, po docela dlouhé době jsme tu zase v Pet Simulatoru 99, takže ještě než začneme tady to videjko, dejte like a odběr se zvonečkem, budu za to velice, ale velice moc rád. Jak vidíte, mám Reber 4, protože jsem chtěl ještě farmit trošku, takže tady máte, co jsme dostali. OK, jak můžeme vidět, tak dostaneme ultimátku za Rebirth 4 a nějaký masterky a letíme na to. Tak jo, takže po Rebirthu 4 máme přístup na tu loď, máme 85% lepší pety a nějaký rewardy, což jsou nějaký gemy, piňáty, lucky bloky, dárky, klíče a různé tady ty boxíky a Sperlinteller, já nevím, jak se jmenuje. OK, a potom jsem dodělal teda rank 12 a jdem si tedy vyzvednout odměny, co jsem zatím nafarmil. Trošku. Jakože přiměřeně. Tak, v posledních 3, 2, 1. Tak, OK. To máme hotový a teďkon bych spíš chtěl tady ukázat nějaké ty nové věci. Klejmneme tady samozřejmě tohle a půjdeme hned do Classic obíčka, protože jak jste mohli rychle všimnout, tak tam byla šance na Huge. A ta šance... Nice. A ta šance na Huge je tady z těch bedínek. Takže když to tady přeskáču, samozřejmě, že ano. Tak, OK. A tady si můžeme všimnout, že je tu šance na Huge. Takže claimneme Rebirth číslo 1. Můžeme to každou hodinu tady znova poplnit. Což je nice. Nevadí. Tak, půjdeme zpátky, protože tady už nic víc nepotřebujeme. Lepší je samozřejmě, když to dokončíme. Protože můžeme dostat další odměny. A jo, tady si můžete všimnout, že jsem klejmnul rovnou všechny 4 a to je z toho důvodu, že nám přidali masterky. A jo, jak vidíte, tak jsem je trošku pogrindil za tu chvilku a tady můžete vidět, že odemykáme po různých levelech různé věci, takže třeba merchant prices jsou levnější, vending prices jsou taky levnější a můžeme tady rovnou koupit všechny 4 itemy ve vending machinách rovnou. Potom tady máme Potion Mastery, no, prostě něco o poťácích, tady Enchant Mastery, Breakables Mastery, což je hodně dobrý, když jste free to play hráč, tak máte za level 99 50% šanci na spawn mini čestky, takže questy s čestkama jsou o dost rychlejší. A potom tady máme Egg Mastery, šance na hečnutí Golden Peta se nám tady zvyšuje až... 1% na Rainbow a 3% na Golden Pets samozřejmě. Nemůžu to udělat až tak moc free to play. A taky potom tady mám tohle, což je tady ultimátka, kterou už mám na levelu 35. A je to fakt super. Je to vlastně granát. My si to ukážeme samozřejmě. Jo. Je to takový jako granát. A čím lepší je týr, tak tím větší má dosah, já už to mám na týru 2, takže to je taky super. Změnili nám potom tady takhle inventář, takže teď to máme víc zorganizovaný. Jo, vidíte, mám tady pár věcí, snažím se to tady staknout. Plus tady nový spinny wheel ticket, což je hustý, ale to mám z druhého účtu, takže to nebudeme brát v potaz, ještě tady potřebujeme trošku na loot. Takže vezmeme tohle, dáme pryč, dáme tam coin z pětky. Tak, myslím, že tady nic není v minefieldu, ale neškodí se tam podívat, protože tady taky vidíme, že je chance na Huge. A jo, tady nic není, OK, tak tady můžeme o tom tatí. Hodně lidí mi taky říká, že mám docela uspávací hlas. Takže, jestli mám uspávací hlas, tak to napište do komentářů a... Napište, jestli usínáte při mých videích, protože by mě to docela těšilo, jako. A teď jsem se zastavil, teď to možná dopadne blbě. Ne, dobrý, nice, stihli jsme to, tak. OK, a tady máme další čestku za první Rebirth. OK, tak já se tam dostanu a hned se vám ozvu.
Tak, OK, doufám, že to teď nepofejlím. Jako předtím, nice, OK. A teď nám, určitě nám jako padají aspoň lepší itemy. Nebo aspoň nám padají nějaký ty itemy teda. Když už ne žádný. A jestli tady vykoupíme určitě merchanta, proto se hodí. Má good deal a hlavně si tím zvyšujeme tady masterku, což je nice. Tady máme připravený nějaký petíky z nějaký toho lepšího bajíčka z Techwordu, který jsem si koupil, aby jsme to měli pofasovaný všechno. A tady máme další rebirth čestku, takže tam asi rovnou takhle doplujeme se speedama nějakýma, tak. Rebirth 2 čestka, OK, ale jako furt aspoň pár gemíků se vždycky hodí, jo, akor potom, když potřebujete nějaký ty věci, takže to je nice. Tak, teď tady zase vezmeme hoverboard, tady to máme, tady vezmeme zase vending machine, pen na pohodičku. A tady máme první věc, máme tu daily questy, takže vezmeme tady krásně šibu a potřebujeme hečnout 2000 vajíček a dostaneme za to v podstatě 68 000 gemů, což je hodně, hodně nice. Tady klejmeme samozřejmě toto a jdeme dál. Jo, tak, musíme jít přes tu těžší cestu a tady klejmeme za rebirth 3 a yes. Tady můžeme teoreticky takhle přeskákat. Jo, dobře, tak nevadí. OK, to máme třetí čestku, což je hodně nice. Tak, máme level 36 a tady máme hned další čestku. To je taky, myslím, že za rebirth 3, ano. Tak, claimneme tady celý loot. A zase za 3 hodiny tady můžeme jít a tady můžeme se sbírat. Teďkon krásně všechno a vydělali jsme si jako docela dost gemíků. A tady máme teďkon quest zase na 3 dny, takže to tady claimneme zase šibu, collect 300 potions. OK, to může být trošku těžší, ale tak když máte questy na potiony, tak to je celkem jednoduchý. Taky je zvýšený spawn rate tady těch létajících dropů, takže to nějak sejmeme, tak. A padá vám z toho large gift bag anebo obyčejný gift bag, takže to je super. Když prostě tady jedete takovou tu denní rutinku, tak máte krásně jako hotový a vezmete to takový jako během toho. Tak. Tady nic nemáme a vidíte, tady jsou třeba dva ty gifty, tak je můžete takhle sestřelit. No máme to takhle krásně vytěží a máte krásně dalších 6 nebo 7 tisíc gemíků. Tady si samozřejmě můžeme klejmnout takhle párych a letíme dál. Ultimátka, musím vám udělat takhle TNTčko, jo. A to nebudeme dál protahovat. Kupujeme tu poslední areu 99. No, tady to prolítneme takzvaně do Tech Wardu. Takže čtvrtý rebirth potřeba. Ano, chci letět. Letíme. Jupí.